Série dějepisných výprav pod značkou Assassin's Creed se třetím dílem přesunuje do období druhé poloviny 18. století, které je symbolem americké války za nezávislost. Ústředním hrdinou je tentokrát poměrně nesympatický mladík Connor, který je napůl indián a napůl běloch. Boj mezi řády assassinů a templářů probíhá samozřejmě i v této době a na celou problematiku postupně nahlédneme z pohledu hned několika klíčových osob i zvířat. Herní doba je totiž nově zasazená do období celých 30 let a konečně se také dostanete do volné přírody nebo na otevřené moře během námořních misí. Poslední díl Assassin's Creed by se tak bez okolků mohl stejně jako druhý Borderlands pyšnit marketingovým sloganem Bigger and Better. Hra takového epického rozsahu s nespočtem hlavních či vedlejších misí s nepovinnými výzvami musí být zákonitě rozdělená hned do několika částí. Jedná se převážně o dvě poměrně rozlehlá města, Boston a New York, obklopené panenskou přírodou s několika menšími vesnicemi. K jedné menší usedlosti se časem dostanete i vy a co by manager postupně rekrutujete různé řemeslníky. Ti vám vyrábí zboží a jeho následný prodej je jen a jen ve vaší režii. Divoká zvířata v divočině jsou jednou z několika dalších novinek. Jejich lov je součástí sice jen hrstky misí, ale můžete je lovit i jen tak pro vlastní potřebu a hlavně pak pro následný prodej. Občas od nich dochází i k nepříjemnému napadání, u kterého je pro adekvátní obranu nutná rychlá reakce, což kolikrát není tak snadné, jak se na první pohled může zdát. Nejparádnější novinkou třetího dílu jsou ale námořní bitvy, kterých se účastníte rovnou jako kormidelník i velitel přímo na palubě válečné lodi. Lodě jsou příjemně nerealisticky svižné, takže se s nimi dobře manévruje, ale zároveň byl zachován element ne zcela snadného míření na vlnách. Radost pohledět je i na inovované souboje s novým autozaměřováním a velmi intuitivním ovládáním, kdy jedním tlačítkem útočíte, druhým se bráníte a třetím střílíte či používáte další vybavení. Při správné kombinaci jsou výsledkem naprosto skvělé masakry, kdy ve chvilce zničíte několik nepřátel s neskutečnou návazností pohybů. Ona ladnost pohybuje vidět i ve výškách a posunuje pomyslnou laťku ještě výše, a to nově dokonce i v korunách stromů. Jen občas dochází k menším nedostatkům technického ražení, kdy relativně často dochází k prolínání objektů a jejich zasekávání. Tak trochu vytrženým dojmem působí mise z přítomnosti. Na jednu stranu slušně cílí na magické datum 21.12.2012 a spasení světa před sluneční erupcí. Na druhou působí tento časový kontrast spolu s oznamováním příchozích e-mailů v 18. století jako pěst na oko. Grafická stránka hry, postavená na novém engineu, se stará o jeden z nejautentičtějších herních zážitků vůbec. Některé davové momenty nelze označit jinak než epické a za to všechno si také hra žádá, ale i adekvátní porci hardwaru. Každičký kout světa Assassin's Creed tak opět tepe svým vlastním, dobovými událostmi inspirovaným životem a je našlapaný různorodou herní náplní, kam jen oko dohlédne. Někdy je těch možností až tolik, že z ničeho nic zjistíte, že už přes půl hodiny jen tak hrajete dámu s týpkem v jednom z přístavů. A hlavní příběh, který zabere bezmála 20 hodin, necháte alespoň na okamžik jen tak v povzdálí.